Já vás vítám. Já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu jsem vám chtěl říct, že začínám s YouTubem. Už bylo takový video, dejte tam like a pokud chcete mě sledovat na Instagramu, tak Adam Zoubek, podtržítko, rozhodně mě tam začnete sledovat. A pokud chcete další video, jako plním úkoly od fanoušku, tak mi napište na Instagram Adam Zoubek, podtržítko, yes, okamžitě mi to tam napište. A sledovat nic jiného k tomu neřeknu však. A v dnešním videu vám vlastně chci nějak říct, proč jsem nenatáčel, kolik, no víš, prostě všechno. Takže nenatáčel jsem kvůli tomu, protože prostě nějak se mi nechtělo, řekl jsem si, že nebudu natáčet, že je to zbytečný, že mě to nebaví. Radio se for fun kouknu na informatice, kam kolik mám odběratelů a tyhle vidím 22, to říkám, kam ty píšo. Víš jak. Když jsem byl docela rád a říkám, tak možná začnu, víš jak. Už je to rok, co jsem vydal poslední video, otevírám Pokémon balíčky, pokud je chcete, tak jako dejte tam aspoň 10 lajků. Jako a zhlédnutí, koukejte se, jako, já chci, jako, abyste se na to koukali. Jo, a taky jsem vám chtěla vlastně říct, že děkuju moc za podporu a taky ještě něco k tomu, že je mi teda 11, no skoro 12, takže 11 let, tak jak se jmenuji Adam, víš jak. Bydlím v Česku, v Praze, jo. Kamo, a ty, já tě vidím, pokud tam napíšu moji adresu, Nikolase, tě ale jinak asi nic. A chtěla jsem vám taky říct, že zítra vyjde nové video, ještě dneska to vyjde, zítra vyjde nové video a bude to nějak o tom, že budu plnit koly od fanoušku, tak doufám, že se na to podíváte. Doufám, že mi to napíšete na Instagram a že mě začnete sledovat. Zatím čus a kratě vůbec. Co byste chtěli ještě, tyjo, nevím. A pokud chcete, abych natočil Minecraft nebo Fortnite, tak mi rozhodně dejte like a koment. Zatím zdar.